Wow, tyži čus, já jsem Freescoot a vítám vás u tady toho dalšího videa. Dneska si probereme takový rozdíly mezi mužem a ženou. Tady ten článek jsem našel někde na internetu, není to něco, co bych já vymyslel. Ženy hlavně mě neukamenujte a doufám, že to muže pobaví. Co víc k tomu říct. OK, nebudu to nějak okecávat a vrhneme se na to. Muž za věc v hodnotě 10 korun zaplatí 20 korun, když ji opravdu potřebuje. Žena zaplatí 10 korun za blbost v hodnotě 20 koruny, kterou vůbec nepotřebuje, ale byla na to sleva. Muž má v koupelně 5 věcí. Kartáček na zuby, pastu, šampon, holicí strojek a ručník. Žena má v koupelně 337 věcí, z toho většinu muž nedokáže identifikovat. Žena má v hádce vždycky poslední slovo. Co poté řekne muž, je začátek další hádky. Žena miluje kočky. Muž říká, že taky miluje kočky, ale když se žena nedívá, nakopne jí. Žena má obavy o budoucnost, dokud se nevdá. Muž nemá obavy o budoucnost, dokud se neožení. Úspěšný muž je ten, který dokáže vydělat za měsíc víc peněz, než jeho žena dokáže utratit. Úspěšná žena je ta, která si takového muže najde. Žena si vezme muže a doufá, že se muž změní, ale marně. Muž si vezme ženu a doufá, že se nezmění, ale marně. Muž po probuzení vypadá úplně stejně, jako když si šel lehnout. Žena během noci záhadně zoškliví. Žena ví o svých dětech všechno. O jejich objednávkách zubaři, o jejich láskách, o jejich kamarádech, o jejich oblíbeném jídle, nadějích či obavách. Muž si nejasně uvědomuje, že v baráku žijí nějací mladí lidé. A moudro na závěr, ženatý muž může zapomenout na své chyby. Je zbytečné, aby si totéž věc pamatovali dva lidé. Tak, myslím, že tady to všechno pro toto video, nebudu to nějak prodlužovat. Pokud se tady to video líbilo, tak určitě ho můžete sdílet. Vím, že asi to nepřijde vtipný úplně všem. Já kdybych byl ženatý nebo tak, tak by mi to tak přišlo asi vtipnější. Pokud se tady to video líbilo, tak dejte určitě like, případně odběr, pokud chcete více videí. Video určitě sdílejte, protože si myslím, že to může pobavit hodně vašich kamarádů a napište komentář, který rozdíl vás pobavil nejvíce. Já se s vámi loučím a u dalšího videa peace s vámi lidi.